Čest, já tě zdravím u tohohle videa, přišel mi tady nějaký balíček od Mentos, tak se na něj společně podíváme. Koukám, že mi posílají pár ruliček a nějaký dopis. Se na něj mrkne. Hello fajne. Čauko. Vyzýváme tě, aby se zapojil do letní výzvy s naší novou limitovanou edicí Mentos Stay Hello s příchutí citrónu. Ukaž všem, jak se dá s novinkou skvěle zabavit, a to skrze 34 různých smajlíků. Jsem zvědavý, jestli tam budete mít i tenhle ten. Kteří se nacházejí v ruličkách natisknuté na bombónek. Následně vyzvi svého kamaráda a fanoušky, ať to zkusí také. OK. Tak jdem na to. Dobrý den, můžu vám zlepšit den tady bombónem od Mentos? Jo? Tak super, super. A budete tam mít smajlíka? Jasně, s vyplazovacím jazykem. Já se podívám, co mám já za smajlíka. Úsměv. Tak jestli bychom to mohli na sebe třeba zkusit ten úsměv. Já úsměv a vy vypláznout jazyk, šlo by to? Tak jo. Super, super, tady ještě ode mě dostanete ruličku ještě takhle. No za nic, já děkuju. Mějte se hezky a přeju vám hezký den. Naschánou. Zdravím, zdravím, prosím tě, můžu ti aspoň se pokusit zlepšit den, tady nový Mentos, bonbon. Dáš si? Tak jo. Super, super. Měj se hezky. A ať se daří. Čau, čau. Počkej, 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 ještě jsem něco zapomněl. To je ještě pro tebe. Paráda. Chlapi, chlapi, cukry doplnit? Vemte si. Fakt, to je pro vás. Dobrý den, já jsem volal, že vás takhle vyrušuju. Myslíte, že byste vám mohl zlepšit den takhle bombónem od Mentos? Dáte si? Jo? Tak super. Tak tady co? Tak tady je a s vámi řekněte, jak vám chutná. Já mám teda žvejkačku, ale... Dobrý. Jo? Chutná, tak tady máte ode mě ještě jedno celý balení. Mějte se hezky, ať se vám daří. Naschánou. Čus, kámo, prosím tě. Nedáš si bonbon? Jo, dáš si? Dej si. Hala, bude tam takový smajlík. Mrkni na to. Co tam máš za smajla? Úsměv. Zvládneš úsměv? Pořádnej? No, padá, ještě dáme na kameru, koukej. Pořádnej úsměv tam hoď. Super, super, hele. Tak jo, tak se měj hezky, ať ještě tady ode mě dostaneš. Hm? A paráda, měj se hezky, chlape, ať se daří. Čus. Dobrý den, můžu se pokusit vám zlepšit den? Tady bombonama od Mentos? Aha, jo. Dáte si? Určitě. Jo, tak super. Tady ho máte. Tak jo, děkuju. Dáš si taky? Vem si. Tak jo, tak se mějte hezky, ještě do mě dostanete takhle. Pro vás, pro tebe. A mějte se hezky, ne vůbec za nic, mějte se hezky, naschle. Čus, čus, kámo, prosím tě, nedáš si bonbon na zlepšení dne? Jo, vem si, vem si. Podívej se, to tam máš za smajla, mrknutí. Myslíš, že bys mohl stále mrknout do kamery? Super, paráda. Měj se, ať se daří, hele. Čau, čau. Jo, a ještě něco pro tebe mám. Čus, čus. Čus, čus. Prosím tě, dáš si bonbon na zlepšení nálady takhle od Mentos? Dej si, dej si. Já si dám s tebou. S vámi se podíváme, co tam máme, tam jsou takový smajlici. A jestli je napodobíme. Já mám úplně toho samýho. Takovýho naštvanýho. 3, 2, no teď. Víš, jak tamhle kamera, můžeš tamhle zamávat. A ještě tady pro tebe mám. Tak to je pro tebe. Měj se hezky, ať se daří, jo? Čauky, čauky. Dobrý den, můžu vás na chvilku vyrušit. A zároveň se pokusit vám zlepšit den, takhle s Mentos bombonem. Jo, super. Tady, takhle. A ještě ne, vám řeknu, že na těch bombonech je nějaký smiley. Tak jestli byste ho napodobili, šlo by to? Co to máte? Yes. A vy? To ti bude. Pusinku. No, tak jo, tak já si vemu teda taky. No, tak ať tě strana. A já se směju, jo, takže já se budu smát. Vy budete vyplazovat jazyk a vy tady budete pusinkovat třeba kámošku. A abych v tom nebyl sám, tak bych chtěl do tady tý letní strandy nominovat Leu, takže doufám, že to přijmeš.
OK, tak já mám po výzvě, doufám, že jste si video užili, že jsem třeba udělal pár lidem i radost. A co tak koukám, tak Mentos si tady pro vás připravil soutěž o 212 na léto. Nejlepších 12 soutěžících vyhraje akční kamerou GoPro Hero, dalších 200 si odnese balíček Mentos na celé léto. Vyhráte úplně jednoduchý, stačí na Instagram přidat co nejakčnější fotku, jak si vychutnáváš novinku Mentos Say Hello, označit Instagram Mentos, GoHD a přidat hashtag Létos Mentos. Soutěž potrvá do 10.7.2018. Takže už víš, co máš dělat, já ti budu držet palce, ty nezapomeň dát palec nahoru na tohle video, mít se fajnově, myslet pozitivně, úsměv na tváři a čus. Dark, you cannot see who I'm riding with. Diamond glisten all up in my watch, can't tell what time it is.